Ahoj, já jsem Maky a vítám vás zase u Siminků. Dneska to bude bez babky a už je večer a nechce se mi zapínat světlo, přiznám se. A nechce, aby mi to furt svítilo do ksichtu. No, možná jste si všimli, že tady mám vlastně přidělanou postel. Vlastně mě teďka vlastně zrzek, mi vyrost, už je starý a najednou z ničeho nic mi nechtějí spát u sebe. Nevím, nikdy se mi to nestalo. A je to strašně divný, takže jsem tady musela udát improvizovaně jednu postel a musíme zjistit během dneška co a jak, teda jakože proč nechtějí být u sebe, jakoby v pokoji spát v jedné posteli, nevím, je to prostě zvláštní. No, jinak, koukala jsem do komentářů, co se týče, jestli si pořídíme kočku nebo psa. A byla tam více pejsek, ale zase, abych jakoby nenadržovala jenom těch psů, tak jsem se rozhodla, že bychom si mohli pořídit kočičku i pejska. Ještě jsem nekoukala vlastně do útulku, jaký tam jsou. To se kouknem dneska. Teďka si nejsem jistá, nejdu do práce, takže úplně super. Takže teď uděláme snídaní, nastídáme si a možná tady ještě opravím věci. A mohli bychom se podívat vlastně na toho pejska a tu kočku, jasně. Náhradní celebrita? Počkat. No, teďka. Odmínout nabídku nebo začít hrát v show? Co dáme? Hele, zkusíme to a dáme začít hrát v show, buď to dopadne nebo ne. Pozoruhodný nováček, jasný, povýšení na pozici slavný kulturista. Šampion diváků, hustý. Jdeme se na to podívat, máme první a dáme si tam nápadnost, získávání kontaktů sem dáme. A koukneme tady na to, takže jsme devátá, jsme kulturista, takže musíme začít cvičit. Sice jo, cvičím furt, ale nějak mu to nejde, nebo je v tom strašně, vážně ona dělá jídlo jenom pro sebe. To je ale chamtivec, no do nic, doděláme tu omeletu, co jsme připravili si. A malá, myslím, že bude taky, jo, má hlad. No dobře, až doděláme jídlo, tak ji probudíme a dojde si dolů pro jídlo a my se koukneme konečně na tu kočku a psa. Jinak dala bych asi pelíšky, typu, že bychom si mohli dát pelíšky sem i misky. A pak bychom asi něco dali sem vlastně nahoru, jak mám tady to místo. Tady ta postel nebude, jo. Takže to bychom asi mohli. Asi jo. No já si zase nepamatuju, kde to je, jo. Takže to máme domácnost možná. Adaptovat, jasný, psa a kočku, dáme nejdřív psa, uvidíme, co tam bude, asi bych vzala u obojeho mláďata, takže ještě nějak kotě a u týhletý z naší dce, do prčic, pak se na to kouknem, jo, zde si Piggy, to je dost, fenka štěně, ta je hezká, já bych vzala něco, co je takové netypického, co jsme jako moc ještě neměli, já mám nějaký Indii. O, jaký divný. Štěně pes. Tady máme štěně pes vykastrovaná. Asi, myslím si, že asi jakoby nebudem chtít mít štěnata, takže mi to asi bude teďka jedno, jestli to bude vykastrovaný nebo nevykastrovaný. Tady máme fenku, kanadský pes, ok. Anglický chrt. Italský chrt. Mops. Pekines a vlas korgi kardy. No, korgiky jsme už měli. Mě celkem tady... Celkem jakože zajímá tehle ten pes. A pak možná asi ten pekines. Tohle to je taky fenka. Obě dvě jsou to fenion. No, teďka si fakt nejsem jistá, jestli chci tohle nebo tohle. Ono to vypadá obě dvě zajímavý. Ale mohli bychom fakt zkusit něco jiného než normálně, takže vezmeme asi... Tuhle tu Sofie. Já jsem tam dala všechny tři psy. Já nechci všechny tři psy. Zdálo se mi to, nebo jsem tam fakt dala všechny tři psy. To není moc dobrý. No, uvidíme, co mi dneska přivezou. Přiveze mi to ta ženská? Typu, že jo. Co mi všechno vyleze? Teďka se začínám trochu bát. Jeden. Indí, no jasně, vylezou mi tam všichni tři, no dobře. Já chci jenom jednoho, ale... Mě tady je Sophie, tak tu si vezmem. Tuhle adoptujem rovnou.
a tam ty si můžeš odníst. A necháme tu Sofii, asi necháme. A ukočit zhodnocení adopce. Ježiši, tohle ten Ali je taky krásný. Ne, vezmeme jenom tuhle tu. Tam ty dva si můžeš vzít. Tyhle ten je teda, ježiši, to je sladký. No nic, necháme si jenom tohle. Necháme si jenom tohle. Já se nesmím takhle ukvapovat. Chtěla jsem se podívat, vlastně tohle tam mi vyrostla za 4 dny. Což je, jo, krásná... krásná polovina jejího věku vlastně, takže vidím to tak, že bychom mohli jí nechat i vyrůst. Já sem dám... Co sem dáme? Dáme sem jídlo samozřejmě. Dáme sem rovnou dvě. Dáme sem pro plíšek dobré jitro. To je hustý, hustý. Jo, to je roztumilý. Tohle by mohlo být, když ještě jakoby mám štěně. Takže tohle bychom tady mohli nechat. A zároveň bychom se mohli dát. To je takový strašidelný, ale dobře. A samozřejmě, že míček sem dáme. Asi zatím jako teoreticky všechno. Pro tu Číču uvidíme, co a jak. Já zatím naplním misky, rovnou obě dvě, ať to máme z krku. A samozřejmě naše dceruška by se mohla seznámit, když má zábavu na bodu mrazu. A s tohletou se asi rovnou rozloučím. Nemůžu se rozloučit. O, teďka už se nám vrátil. O, zase, to si vyfotíme. To je sladký. No a ještě uděláme tu kočku. Ještě uděláme tu Číču a ta bude úplně ta stejný. Aha, já nemůžu, protože tady ještě je tohle sakra. Vážně? Ježiši, ona brečí z toho. Ne, ona je smutná. Sakra, už jsem si myslela, že brečí kvůli tomu, že má psa. No nic, taky sem dáme nějaký hračky. Hejda, prej si kamarád jako nechce, jo, mluvit. Tak musíme asi pomalu, no. No, dobře, tak myslím si, že to vypadá fajn, co se týče toho psa. Celkem mě fakt, nevím, jsem zvědavá, co mi z toho vyroste. Jo, jsem fakt zvědavá, protože zatím to vypadá nějak a všechny štěňata vypadají stejně. Teda aspoň v těch simíkách. A my dáme teďka ještě tu adopci vlastně. Adoptovat kočku dáme, ona se zatím pohraje s tím pejskem. Je strašně štve, jak tady prostě ty zvířata nemůžete ovládat. Úplně fakt mě to strašně štve. A taky bychom si mohli, buď tohle, anebo tohle, to vypadá hustě, kotě a je to kocour. Tak když teďka máme Fenku, tak bychom si mohli vzít kocoura, ten vypadá fakt hustě. Jo, bereme si tohle, to bylo celkem jednoduchý, takový netypický zvířata chci. Tak, asi počkáme na to, než nám to přivezou a... A já možná bych mohla mezi tím si dojít na záchod. Teďka by mohl mezi tím, než mi přijde vlastně ta, ta ženská s tou kočkou. Teda doufám, že mi přijde. Jo, ona už je tady. Jsem si toho nevšimla. Normálně tohle je ta kočka. Nevím, kdo z vás viděl někdy knížku Lady a Trump. To je hodně stará knížka. A příběh. A přesně tohle to jsou ty kočky od té lady. No. Dát velký pamostek. Jo, vypadá to, že fajn, tak to adaptujem. Já vím. A jmenuje se Doki. To je taky hustý jméno. Dát velký pamostek. Vypustit.
Zdroj odtažitá kočka. Ona je asi odtažitá, to vůbec nevadí. Jo, dělá ten táta ten dort? Jo, já jsem ho nezačala dělat. No nevadí, tak to uděláme teď. Třeba bílej dort, sice je to na svatbu, ale nevadí. Trošku mi tohleto připadá, kdyby to bylo trošku jako vepředu, jaký ty fousy, tak jak ten, ne Yorkshire, šmar, jak se to jmenuje. No, nevím. Jo, už vím, co ještě musím pořídit pro tu kočku. Záchod. Bych na to zapomněla. Dáme bílej nějaký, ten vypadá hezky. Krása, pak se můžeme dát. Škrábátko někam. A sem bychom mohli dát i tu velikou tuhletu. Ne, dáme tam tuhletu novou. A mohli bychom to dát. Krása, krása. A pak to dáme i sem. Zatím to necháme jenom dole. O, lidi, to jsem nikdy nevěděla, že vlastně svý zvířata můžete promít mazlíčka ve fámuli. Dělat to nebudu, ale hustý. Vážně tady mám najednou oba dva dobře. Já si půjdu teda lehnout. Jo, teďka už šla spát. Hele, teďka uvidíte, že mi to prostě nejde, aby si tam lehli vedle sebe. A nebo jestli si teďka... Proč on vstává? Ne, prostě si nelehne. Dobře, lehni si vedle a spím. Nebudem to řešit. Tak, já jdu nechat vyrůst teda svoji dcerku. Konečně. Práce s dvěma, ne, proč do práce, zvířátka to vydržej doma, dcera ještě bude chvilku taky doma dneska, i když bude už velká, no a uvidíme, co mi z ní vyroste. My jsme jí tam, náhodná vlastnost, ne, kreativní společenskou, psychika, motorika. My teďka jsme měli vlastně mamku jako v motorice, co se týče toho, co se týče vědy a tak. Geniální dítě, že zkusíme. Nevypadá špatně, hezká holka náhodou. No já rovnou... No všichni půjdou do práce, s dcerou si vyhraje, možná i změníme trošku, jak bude vypadat, až nám vyroste, nebo až bude vypadat teďka. A budeme se asi věnovat těm zvířátkům. Ne, já ještě musím s tou mámou do háje. Je blbý, že prostě s tím dítětem na to nemůžete kliknout. Ale super, super, super. Sice možná přijde trošku víc později do práce, ale to nevadí. A celkem mě zajímá, jestli vlastně ta dcera bude mít taky kouzelnické nadání nebo ne. Protože má vlastně už je půl na půl, když se to tak vezme. Je, tohle jsou hezký vlasy. Jsou hezký vlasy. To jí necháme. A vlastně nevíme, jestli bude kouzelnicky nadaná jako mamka, anebo prostě bude obyč jako taťka. To asi teď otázka, ježišmarja, to jsou hrozný věci. To nevypadá tak špatně. Takže to se necháme překvapit. A rovnou změníme vlastně věci z batoleckýho na normálního činu, no. Tohle bych tady teoreticky mohla nechat. Postaví tam asi rovnou velkou. Ať to pak už nemusím vlastně měnit. Mohla bychom jí nechat tuhle hezkou světlou. A něco, co se týče kreativity, nebo vlastně ona je genialita vlastně. Malý kouzelník, no, asi riskovat to nebudu. A nebo jo, risknem to, co tady. Spastavkové zvířectvo, no, to asi ne, necháme jí tam tohleto. A po případě, jestli by jí zajímalo tohle.
Což si myslím, že spíš asi ne, ale třeba jo. Vyloučit to nemůžu. Vážně mi to tady vyprskalo chlupy. Bože. Chlupatej mazlíček, no. Co si budem. Nevím, proč, ale ta kočka mi přijde, jako kdyby chodila strašně postiženě. Nevím, strašně divně chodí. Ale asi se mi to prostě zdá. Ono je prostě blbý, že já nevím, kdy oni zestárnou, jakoby ty zvířata, že to tam prostě nemáte možnost rozkliknout. Jinak bych ještě jakoby počkala, udělala možná další díl. Ale možná se to nechám do dalšího dílu. Takže to vidím spíš na to, že to teďka asi ukončím. Zvířátka obě dvě máme, hezký jsou, no spíše divný jsou a začíná nám zima. To je pěkný hnus. No nic lidi, já to tady ukončím. Určitě mi napište do komentářů, co si myslíte o těchto těch dvou našich zvířectvech a o té naší dceři, protože je to vcelku hezká holka. Fakt je hezká, no. Nevím asi po kom, no, samozřejmě po mamce. A uvidíme se u dalšího dílu, který bude asi v neděli nebo v pondělí, uvidíme. A mějte se krásně a čus.